No, Děkuji, hezké, hezké dopoledne. Téma dnešní přednášky je pole. Pole fyzikální. A já bych na úvod teda ukázal, co všechno je pole. Pole máme nejrůznější, kromě těch válečných. Máme pole řepková, pole kolektorová. Hodně dlouho jsem scháněl ten obrázek vpravo-dole. Taková pole se u nás už moc nenajdou. Našel jsem ho nakonec v Polsku. A vlevo dole je zase pole trošičku jiné. Je to pole radioteleskopu Alma, Atakamaláč Millimeter Array, které je v Atakamské poušti. Je to 66 takovýchto míst. Potom máme různá pole matematická, jako je vektorové, skalární, spinorové, bispinorové, komplexní. A ani jednomu z těch polí se tady dneska nechci věnovat, ale budeme se věnovat polím, tak říkajíc fyzikálním. Osnova mého povídání má sedm částí. V té první části si povíme vlastně, jak to bylo před tím polním pojetím, které nám do fyziky přinesl Michael Faraday, vynikající experimentátor. Začal bych tedy Newtonovým pojetím toho, jak interagují tělesa za pomocí síly, které předcházelo tomu polnímu pojetí. Newton sám ty základy své vize, jak funguje svět, uvedl v knize Principia, což je nádherná publikace, kde jsou jednak ty slavné Newtonovy pohybové zákony, o kterých jste pravděpodobně slyšeli. Pak v této knížce je gravitační zákon a vlastně všechno to, co Newton udělal. Ta kniha by nevznikla nebýt toho, že Newton měl velice dobrého přítele Edmonda Halleje, to je ten, kterého asi znáte z Halejovy komety, který ho nutil, aby ty své výsledky výzkumu nějak publikoval. On to docela odmítal, protože Newton nerad publikoval. No a nakonec to dopadlo tak, že Edmund Halley kompletně zaplatil vydání těchto principí a Newton k tomu víceméně dokopal. Takže nakonec tato kniha vznikla, která se stala takovým základem moderní fyziky a moderního pojetí světa. Já jsem měl tu možnost tu knížku vidět v Edimburgu, kde jsem byl v té královské knihovně a tak jsem na ní jako v tom regálu pokoukával s patřičným respektem a ta knihovnice ji vytahla normálně ven, strčala mi do ruky, říkala, zalistujte si teď ty steřelý papíra. Já jsem říkal, se to rozpadne. A říkala, nebojte se, my to zase zrestaurujeme. Takže jsem tuto možnost měl. Pojďme k pohybovým zákonům. Je to jeden ze dvou zorečků, které tady budou. Vlastně omluvám se ze tří. A snažil jsem se, mně se říká, že každý vzorec přednášku likviduje velice razantně. A tenhle ten je docela, docela důležitý. To první, co bychom si měli uvědomit, že Tělesa se samovolně pohybují rovnoměrně přímo čaře konstantní rychlostí. To je jejich přirozenost. Takže když letí vesmírem raketa, pokud ať má nějaké palivo, tak tím palivem může manévrovat, může měnit směr, může zrychlovat, může zbržďovat. Pak, když jí palivo dojde, tak už se bude pohybovat pouze po přímce konstantní rychlostí. Což se nám zdá divné, protože když já tady něco hodím, tak se mi to bude zbržďovat, ale zbržďovat se to bude proto, že se to těleso tře o vzduch. Kdyby tady nebyla atmosféra, nebyla tady země koule, tak by každé těleso, které hodím, se pohybovalo rovnoměrně po přímce. No a to je podstatou toho prvního Newtonova zákona, že těleso se trvává v rovnoměrném přímočarém pohybu, dokud na ně nepůsobí síla. Síla je tedy to, co je schopné změnit pohybový stav tělesa, ale ten pohybový stav bez síly zůstává. A ta druhá část nových zákonů je taková, že zrychlení tělesa, což je změna rychlosti, Je jednak úměrné působící síle. To se zdá být logické. Čím větší síla působí, tím více změníme pohybový stav tělesa. Můžeme ho zabrzdit razantně, můžeme ho uvést do pohybu. Ale nestačí jenom síla. Je tady druhá stránka věci. To zrychlení je nepřímo úměrné hmotnosti tělesa. Čím je těleso hmotnější, tím těžko budeme měnit, tím hůře budeme měnit jeho pohybový stav. Zkuste si zachytit míč, který vám letí, je to bez problémů, protože má malou hmotnost. A zkuste zachytit rukama jedoucí vlak, to se vám prostě nepodaří a skončíte velice neslavně. Takže to zrychlení závisí i na hmotnosti těles. A oba tyto vztahy, když dáme dohromady, že teda zrychlení je úměrné síle a nepřímo úměrné hmotnosti, tak dostaneme onen slavný Newtonův zákon, že síla je hmotnost krát zrychlení, který se používá v moderní době k výpočtu polohy těles, protože to zrychlení je definováno přes rychlost a rychlost je definována přes polohu, tak z tohoto zákona je možné předpovídat polohy těles. Nebýt tohoto zákona nedoletěli bychom k měsíci, nedokázali bychom spočítat trajektorii sondy, nedokázali bychom v podstatě vůbec nic. Tento zákon nám umožňuje předpovídat polohy těles dopředu, známe-li síly, a také předpovídat vlastně zpětně, kde ta tělesa byla a retrodikovat, co se dělo s tím systémem v době dřívější. Jenže to, sílové, to silové pojetí má trošičku problémy. Ten první zásadní problém je, že nevíme, co to je síla. Ono intuitivně tušíme, že síla je, když se Macek s Rátem fackují v parlamentu, to samozřejmě ano. Máme i takové ty vžité představy o síle. Ale definovat sílu matematicky je nesmírný problém. Kdybychom vzali ten Newtonův zákon, síla je hmotnost krát zrychlení, tak musíme říci, co to je hmotnost. To samo o sobě není vůbec jednoduché. Musíme pak říci, co to je zrychlení. Dejme tomu to zrychlení, to je změna rychlosti s časem. Pak musíme říct, co to je rychlost, co to je čas. To také není úplně jednoduché. Co to je rychlost, změna dráhy s časem. Co to je dráha? No tak to se zdá být jasný, dráha je odsuť pocud, že jo? <laughs> Ale já to musím někde měřit v nějakém souřadnicovém systému. Už jenom mi je problém vytvořit takový souřadnicový systém. To není to, jako ve škole nakreslíte takhle, že jo. Na tom nic nezměříte, vy musíte fyzicky svařit nějaký tři hrany, mít na nich nějaké čárky, kterými budete měřit. No a to není jen tak, protože vy byste ty tyče, ze kterých to svaříte, potřebovali mít hodně tuhé, že jo. Asi by se to nemělo prohýbat, aby se s tím dalo měřit. Asi by to mělo být odolné vůči teplotnímu roztahování. A taková tyč teda, která by byla dokonalá, ideální tyč, na který si nakreslím risky, pomocí které budu měřit, tak taková neexistuje. Každá tyč je trošičku pružná. Když do ní bouchnu z jedné strany, tak se tady vytvoří vlna, která postupuje pomalu a pak se posune teprve ta druhá strana. Kdyby ta tyč byla ideálně tuhá, jak potřebuji pro měření, tak když do ní strčím z jedné strany, tak by se druhý konec okamžitě posunul, a ten věm by se šířil nekonečnou rychlostí, okamžitě. A to nejde, takže my nemáme dokonalé tuhé tyče a nemůžeme se strojit dokonalý souřadnicový systém. A to je jenom jeho konstrukce. Pak se můžeme zamýšlet nad tím, jaký by to měl být souřadnicový systém, kam ho umístit. Tak asi ne tady na stůl, že jo, tady nám rotuje země, to jsou různé odstředivé síly, které se tady nacházejí, korilojsovy síly, všechno možné tak někam do vesmíru, kde už nejsou tělesa, aby tam platil zákon setrvačnosti. Takovému systému říkáme inerciální systém. To je ten ideální systém, ve kterém platí zákon setrvačnosti. Když v tom inerciálním systému pustím těleso, tak to těleso se bude pohybovat rovnoměrně přímo čaře. No a jak je definovaný inerciální systém? Tak když tam pustím těleso, ale volné těleso, na které nepůsobí síly, tak se pohybuje rovnoměrně přímo čaře. A najednou jsem použil to slovo síla, které jsem chtěl definovat. A ta definice je kruhem. A historicky od dob nových každá definice síly byla kruhem, takže si musíme dnes přiznat, že žádnou definici síly nemáme. Síla je pro nás pouze matematický předpis, který krásně funguje. Pokud známe nějakou formulku, dokážeme z toho počítat. Ale co to je síla, jsme se nedozvěděli ani po třech stoletích, a v podstatě dneska už to nepotřebujeme. My jsme tu sílu nahradili jinými pojmy, jak uvidíme za chvíli. Jedním z těch pojmů je pole, jiným pojmem je zakřivení času a prostoru, ale žádná moderní disciplína už sílu nepoužívá. Samozřejmě moderní v tom smyslu kvantové pole nebo obecná relativita. Ale pro běžné výpočty, které se používají v rámci pohybu som ve sluneční soustavě, tam pořád to silové pojetí používáme a vůbec nám nevadí, že nevíme, co to je síla. Prostě používáme ji jako matematický předpis. Ale je dobré před tím dalším rozborem si uvědomit, že co to je síla, vlastně nevíme. A dokonce ani ten inerciální systém, ten ideální inerciální systém nedokážeme vytvořit, protože to by chtělo ten svařený trojhrán odvést někam daleko do vesmíru, kde nejsou žádná tělesa, která by za něj tahala. Ale všude ve vesmíru jsou nějaká tělesa. Všude budou nějaké síly, které budou na ten trojhran působit. Použil jsem to slovo síla, o kterém nevíme, co jde, co to znamená, takže jsem trošičku utvořil zase tu definici kruhem. Ale přesto pojem inerciální soustava, inerciální systém používáme, ale existuje do jisté míry. Pokavať vám totiž dojde palivo v nějaké raketě, a ta raketa začne se pohybovat volně, volným pádem bude sloumaná okolními tělesy, tak to je ten ideální inerciální systém. Pojďme si to představit. Budete bydlet v nějaké výškové budově, tam je výtah, vy s tím výtahem budete jezdit. A najednou se stane, že se to lano přetrhne. A jste vevnitř. Tak je to blbá situace, musíte věřit, že ty záchranné brzdy ten výtah nějak zastaví. Ale pokud teda budete mít náladu, tak můžete začít experimentovat, až s tím v výtahu budete. A třeba postavíte před sebe nějaký těleso. Jo? Takhle v tom výtahu před sebe nám křídu. Co se stane s tou křídou? Tak z hlediska pádu toho výtahu já i ta křída budeme padat, ale v tom výtahu já jsem postavil křídu a ona zůstala stát. To je přesně to, co chci v inerciální soustavě. Postavím děle, ono se nehýbe. No a tak mi to zaujme a tu křídu hodím. No a v tom výtahu se bude pohybovat konstantní rychlostí po přímce. Přesně to, co chci od inerciální soustavy. Takže to je ta ideální inerciální soustava, výtah, který mu někdo ustřihl šňůru. Jo. Musíte teda se trošičku zapřít, když se vám taková situace stane, tak toho využijte, protože budete jedni z mála lidí, kteří zažili inerciální souřadnicovou soustavu, ale experimentujte, vyzkoušejte si, jak to tam funguje. Nemusí to být výtah, může to být, může to být kosmická loď, už jsem to říkal. I kosmická loď na oběžné dráze, která letí, a nemá motory, došlo jí palivo. Tam bude platit to samé. Postavíte těleso před sebe, zůstane tam stát. Hodíte ho, bude se pohybovat rovnoměrně přímo čaře. Čili ano, inerciální soustava existuje. Je to vlastně jakákoliv klec nebo kabina, která je volně cloumána gravitačními poli. Ale, je tady ale, musí být to velmi malé. LIS lokální inerciální soustava, to je proč to musí být malé. Představte si tu naší zemi a ten výtah by měl takovéhle rozměry. No tak v tom případě já tady postavím dvě tělesa. Obě dvě se pohybují do středu země a už vidím, že to není inerciální soustava, ta tělesa se mi budou z neznámých příčin k sobě přibližovat. Takže proto je tam to písmenko L, je to lokální inerciální soustava. Nedokážeme vytvořit globální soustavu velikou. Dokážeme vytvořit malou inerciální soustavu, malou prostorově i časově. Ty experimenty nesmí dělat moc dlouho a nesmí být ta inerciální soustava moc veliká. Čili ano, existuje inerciální soustava, je to lokální inerciální soustava, ale nic to nemění na tom, že nemůžu definovat pojem síly. Pojďme se podívat na problémy toho klíčového zákona. F rovná se M krát A. Těch problémů je celá řada, některé jsou řešitelné, některé nejsou řešitelné. Ten první, nevíme, co to je síla a v tom zákoně to používáme. To jsem říkal už, že nám nějak nevadí a netrápí nás to. Tu sílu chápeme jako matematický předpis. Je-li ten předpis správný, tak nám vychází správné trajektorie těles. je ten předpis nesprávný, tak nám to prostě nevychází a musíme ho smazat a použít jiný. A nemusíme zkoumat, co to síla je. Prostě vezmeme to jako matematickou formulku. Je to trochu frustrující, že nevíme, co to je, ale dá se s tím žít. Ty rovnice, no ta rovnice pohybová, jaký napsal Isaac Newton, není relativistická. Čili při vysokých rychlostech selhává. Ale to je věc, která zase tolik nevadí, protože to se dá opravit. Je to opravitelné, tu opravu udělal Albert Einstein a můžeme tu rovnici používat dál i při vysokých rychlostech. Ta rovnice je zapsána v kartéřských souřadnicích, tak jak používáte xyz. My máme ale pohybitele, třeba elektron, který se pohybuje podél magnetických siločar, tak tam krouží po šroubovici. No a tam nutit nějaké xyz, to je přece absurdní. Tam ho musíme popisovat nějakými úhly a podobně. Místo běžných rychlostí mít úhlové rychlosti a tak dále. I toto je řešitelné. Ty rovnice se dají přepsat do tzv. Lagrangeových rovnic, které fungují v libovolné souřadnicové soustavě. Tyhle ty rovnice neplatí pro proměnou hmotnost. Kdybyste je chtěli použít třeba na kropící vůz, který tím, jak kropí, ztrácí hmotnost, tak vám to nebude fungovat. Ale i to je opravitelné, že se ta proměná hmotnost zapíše až do toho zrychlení. Tady bude změna hmotnosti krát rychlosti s časem. A pak je to v pořádku. Ta hmota nesmí stát před tou změnou. A pak už pojmete i proměné hmotnosti. Či všechny tyhle ty problémy, které jsou zobrazeny na slajdu modře, jsou opravitelné a nijak to nevadí tomu, abychom používali nutnovy pohybové rovnice. Pak jsou tam ale tři problémy, které jsou vyznačeny červeně a ty jsou neopravitelné. Ty Newtonovy pohybové rovnice v sobě mají působení na dálku. Představte si, že změním ten silový předpis, tak se mi okamžitě změní zrychlení. Tak zkusme zauvažovat. Tak já tady budu mít zemi, která letí kolem slunce, to slunce na ní působí gravitační silou. Sice nevíme, co to síla je, ale je to teda nějaký předpis. A teď si představte, že jste nějaký třeba vyšší politický scéně a to slunce vám někdo ukradne. V okamžiku, kdy to slunce někdo ukrad, tak se vám změní ta síla i hned. A země na to bude i hned reagovat. Ale to není pravda, že jo. Protože ta informace o tom, že to slunce někdo ukrad, se šíří maximálně rychlostí světla. A světlo ze slunce k nám letí 8 minut. Čili my se o tom, že nám slunce někdo šlohnul, dozvíme až za 8 minut. A v tomto ty rovnice selhávají, nemají v sobě šíření interakce. Prostě reakce těch rovnic je okamžitá. Jakmile se cokoliv změní v té síle, tak se i hned změní zrychlení. A to je věc, která je neopravitelná, ty rovnice v sobě mají nekonečnou rychlost šíření interakce, což není pravda. Tohle to můžete používat na malých vzdálenostech, ale ne na extrémně velkých vzdálenostech, kde to šíření informace je už podstatné. Tam jsou Newtonovy pohybové rovnice bohužel nepoužitelné. Pokud si vezmete nekonečný vesmír, tak tam dokonce jsou natolik nepoužitelné, že dvěma různými způsoby výpočtu dostanete různé výsledky. Pojďme si to předvíst budete mít nekonečný vesmír, který je od nevidím do nevidím. A v tom nekonečném vesmíru někde je nějaká galaxie. A vy se budete ptát, jaké síly působí na tu galaxii. No a v průměru, je ten vesmír homogenní, izotropní, nekonečný, dojdete k závěru, že na tu galaxii žádná síla nepůsobí. Ty síly se přece musí všechny vyrušit. Jsou ze všech směrů stejné. A teď si tady vyříznu takovouhle myšlenou kouli. Ta galaxie bude na jejím povrchu a myšlenku zopakuji. No a výsledek najednou je, že když budu posuzovat hmotu v té kouli, tak zjistím, že veškerá hmota v té kouli mě bude přitahovat tuhle tu galaxii do centra, ale ten vnějších to nevykompenzuje protože ten vnějšek nemá žádný vliv tím, že je nekonečný. A dostanu na najednou výsledek, že ta galaxie půjde k centru té koule se pohybovat. Tu kouli udělám jinde, ta galaxie se bude pohybovat sem. Takže ty Newtonové rovnice nelze použít na nekonečný systém, nekonečný vesmír. Dostáváme různými způsoby řešení různé výsledky. A toto je třeba opravit. Ty červené věci jsou prostě v Newtonových rovnicích špatně. A k tomu, aby byly dobře, a to silové pojetí bylo možné dál používat, vymyslel Michael Cafaraday koncept pole. A o tom je tato přednáška, o tom, jak tedy změnit Newtonovy pohybové zákony, tak, abychom byli schopni je používat dál, ale aby interakce se šířila konečnou rychlostí. Jak vypadá tato koncepce? Michael Faraday byl vynikající experimentátor, který experimentoval ze vším možným. Asi nejznámější veřejnosti jsou jeho zákony elektrolýzy, kdy zkoumal různé děje v rostocích. Na druhém místě nejspíše zákon elektromagnetické indukce na kterém máme postaveny dneska veškeré motory, veškeré točivé stroje, dynama na výrobu elektřiny a tak dále. No a Michael Faraday si uvědomoval, že to silové pojetí mu nevyhovuje, že potřebuje nějaký koncept polní, že vlastně každá částice je zdrojem čehosi, co je někde v prostoru a na co reagují ty ostatní částice. My hovoříme často o siločárách. V siločárách, tady to ukázáno na elektrickém poli, samotné to slovo siločára znamená, že je to čára síly, což přesně odpovídá tomu, co se bude dít. Tady je nějaká částice. Jestliže do tohoto místa posadím jinou kladnou částici, tak bude odpuzována a síla, která na ní působí, bude mířit tímto směrem. Čili siločára v tomto případě je myšlená čára, která nám ukazuje, kam bude působit síla na kladně nabitou částici. Samozřejmě na záporně nabitou bude působit opačným směrem. Ta dohoda těch siločar je taková, že vycházejí z kladných nábojů a vcházejí do nábojů záporných. Takže když budu mít dva kladné náboje, tak ty siločáry vypadají nějak takto. A znova, je to jenom myšlená čára, když kladnou částici posadím kdekoliv, tak na ní bude působit síla ve směru té červené čáry, kterou vidíme na slajdu. Potom, když použiju kladnou a zápornou částici, ten průběh siločar je trošičku složitější, ale pořád je to jasné. Posadím-li kladně nabitou částici do tohoto místa, no tak bude odpuzována od té kladné částice, přitahována k té záporné a výsledná síla na ní bude působit tímto směrem. Čiže siločáry jsou myšlené čáry, ve kterých působí síla. Ten pojem síly se tady trošičku nehodí, protože síla, která působí na dva náboje, je úměrná jednomu náboji a druhému náboji. Většinou se ta síla vydělí hodnotou toho zdrojového náboje, aby tam nebyl vlastně ten zdroj zastoupený, a tím se dostane veličina, která se říká intenzita elektrického pole. Ale to už je jenom detail provedení. Myslím, že nemusíme jít do jemností. Ty siločáry prostě chápeme jako myšlené čáry, ve kterých působí síla na náboj, který tam dáme. No a samozřejmě, že by člověk chtěl ty siločáry nějak zobrazit, tak na to slouží docela krásná metoda pomocí travních semínek. Když si koupíte někde kilo travních semínek, a budete mít elektrody, které vám generují různé pole, dáte na to čtvrtku papíru, nasypete tam ta travní semínka, to pole bude dosti, siloke, dosti, dosti, silné, tak ta travní semínka se chovají jako elektrické dipolky a seřadí se přesně ve směru těch siločar. Takže dokážete ty siločáry zobrazit pomocí vlastně nasypání travních semínek. Tady na tom pravém obrázku to vypadá velmi podobně. Kladný záporný náboj. Tady je taky kladný a taky záporný. Přesto ty siločáry jsou nějaký jiný. Dokázali byste říct, proč? Ne. Nejsou stejně veliký. Na tom levém obrázku kladný a záporný náboj je stejný. Na tom pravém obrázku ten kladný a záporný náboj nejsou stejně veliké, takže ty siločáry jsou trošičku zdeformovány. Můžete přemýšlet o tom, který je větší, který je menší. V magnetickém poli také můžeme zavést siločáry. Ten pojem se používá dál, siločára, i když už to není čára ve směru působení síly. Tady je to trošku něco jiného. Tady nemůžeme použít travní semínka. Travní semínka bohužel tedy nejsou magnetická většinou. To by musela být tráva, která rostla na nějaký železný rudě. Ale můžeme použít železné piliny. Vezmeme si magnet, dáme nad něj papír, nasypeme tam železné piliny. A ty železné piliny jsou zase malé rypolky, tentokrát magnetické, a zorientují se ve směru siločar, Takže dokážeme zobrazit ty siločáry, Akorát ten název je tady trošičku nešťastný, protože u magnetického pole síla působí kolmo na siločáry, takže ty náboje budou tahány kolmo na siločáru, nikoli nikoliv ve směru siločár. Takže tady je ten pojem trošku zavádějící. Nicméně pamatujte si, že u elektrického pole můžete siločáry zobrazit pomocí travních semínek, u magnetického pole je můžete zobrazit pomocí železných pilin. Potom se kreslí ty siločáry takovýmto způsobem, že se nakreslí magnet severní, jižní pól, a siločáry vycházejí z severního pólu, vcházejí do jižního pólu. Je tady celý kužel otevřených siločar, které komunikují s dalšími zdroji. To je dobré si uvědomit, že ne všechny siločáry se vracejí zpátky do toho magnetu. Protože kdyby se všechny siločáry vracely do toho magnetu, tak ten magnet bude uzavřený do sebe a nebude komunikovat s okolím. A magnet musí komunikovat s okolím. Vy používáte třeba kompas, i když vlastně dnešní generace už asi kompas nepoužívá, ale možná někde v muzeu jste viděli takovou věc, jako je kompas. A to je vlastně střelka magnetická. Ta magnetická střelka má siločáry, které se nevracejí do té střelky ty siločáry se propojí s magnetickým polem Země, které se tam nevrátí, a tím donutí tu střelku se narovnat v severojižním směru. Že kdyby ta střelka neměla ty siločáry, co utíkají pryč, tak by nikdy vlastně nebyla schopná, eh, schopná komunikovat s tím okolím. Či to je pojem magnetických siločár. A pokud byste chtěli ty siločáry zobrazit třeba na slunci, tak tam nemůžete sypat železné piliny, že? Jo? To prostě nejde, doletět ke Slunci, nasypat železné piliny a podívat se, jak vypadí, vypadají siločáry. Naštěstí tam máme jinou možnost. Kolem magnetických siločár nabité částice se pohybují po šroubovicích. A jestliže nabitá částice, většinou jsou to elektrony v tomto případě, se pohybuje po šroubovici, tak mění svoji rychlost, mění směr své rychlosti. A to bohatě stačí k tomu, aby zářila. A ty elektrony, které jsou v magnetickém poli Slunce, září v ultrafialovém oboru. Toto, na co se díváte, jsou záběry ze sondy Trace, která právě zabírala blízký povrch Slunce v ultrafialovém oboru. A v tom ultrafialovém oboru najednou tam vidíme krásně siločáry magnetického pole. Vidíme je proto, že ty elektrony, které obkružují, svítí v tom ultrafialovém oboru. Čili je to svit elektronů, které obkružují magnetické siločáry. Takže na slunci třeba nepoužíváme železné piliny, ale místo toho používáme elektrony, které nám ty siločáry takto zviditelní. Tak a teď je tady naprosto zásadní otázka. To, co nám zavedl Michael Faraday, což je nádherný koncept siločár, elektrického, magnetického pole, zda je to jenom matematická pomůcka, abychom byli schopni počítat šíření vzruchů od jednoho náboje ke druhému, a nebo zda to má nějaký reálný fyzikální smysl. Pojďme se podívat na ten obrázek vpravo nahoře. Jestliže já budu mít někde nabitou částici a okus dál jinde jinou nabitou částici, a já s tuhle nabitou částicí nějakým způsobem škubnu. Zapůsobím na ní pulzem elektrického pole. tak dobře, tak jsem tohle to provedl. Chvilku se nebude nic dít, a po určité době sebou škubne ta druhá částice, která je daleko. A bude to skutečně, skutečně po určité době. Ta informace se šíří od jedné částice k druhé částici rychlostí světla. No a jak je to potom se zákonem zachování energie, hybnosti, momentu hybnosti? Já jsem tady s tím škubnul, předal jsem tomu elektronu energii, ta energie zmizela a pak se vynořila tady. Škubnul sebou ten druhý elektron. Kde byla ta energie mezi tím? Tady jsem škubnul, je tady energie, pak není nikde, pak se objeví tady. Ta energie byla v tom prostoru mezi oběma náboji, v těch siločárách, které tady kreslíme. V tom, čemu říkáme elektromagnetické pole. Takže musíme připustit, že elektromagnetické pole není jenom matematická konstrukce, není to jenom naše pomůcka, ale je to nositel energie. To elektromagnetické pole je schopné přenášet energii z jedné částice ke druhé. Tady jsme dali té částici nějakou hybnost taky. Ta hybnost se pak objevila u té druhé že elektromagnetické pole je nositelem energie i hybnosti, dokonce i momentu hybnosti. Kdybychom točili s tou částicí, tak se nám po určité době roztočí ta druhá. Takže dospíváme k závěru, že elektromagnetické pole není pouhá matematická konstrukce. Musí to být fyzikální realita. Jo, protože je to schopné přenášet energii, hybnost, moment hybnosti. Takže se musíme smířit s tím, že elektromagnetické pole opravdu fyzikálně existuje. A pak nás samozřejmě bude zajímat, co to tedy je. Kvantová teorie k tomu přistupuje tak, že si představuje elektromagnetické pole jako soustavu fotonů, soustavu nějakých částic. K tomu se ještě vrátíme. Ale pojďme teď chvilku přemýšlet, jestliže elektromagnetické pole má tyto atributy a je schopné přenášet energii, hybnost, moment hybnosti, nešlo by to nějak využít. Tady vidíte experiment, takzvaný Kruxův mlínek. Na něj posvítíme světlem a ten mlínek se roztočí. No proč se roztočí? Protože ty fotony nebo to elektromagnetické pole z toho světla přenáší nějakou hybnost a rozpohybuje ten mlínek. Je fakt, že ve skutečnosti tam jsou dva efekty, které se tady překrývají. Jeden ten efekt je to, že to elektromagnetické pole přímo tlakem působí na ty plošky tady a roztáčí je. To je jeden efekt. No a druhý efekt je ten, že ty plošky jsou na jedné straně začerněné a na druhé bílé, takže ta černá strana je schopná lépe absorbovat elektromagnetické záření a tím tam vzniká nerovnováha a ten mlínek se taky roztočí. Jde o to, jaké použijete světlo, který z těch efektů je větší. Ale nám nezáleží na efektu, záleží na tom, že jsme vyslali elektromagnetické záření a to předalo nějakou energii evidentně tomu mlínku. To je možné. Jinou záležitostí jsou třeba komety. Jestliže kometa letí kolem Slunce, tak Slunce vysílá elektromagnetické záření. To elektromagnetické záření je schopné na tu kometu působit tlakem a odfouknout její ohon, nebo alespoň tu plynovou část. Pokud ta kometa má v ohonu jak plyn, tak nějaká zrníčka, tak ten plyn bude odfouknut tlakem elektromagnetického záření. Ta zrníčka ne, na to je ten tlak slabý. Na ta zrníčka bude působit gravitace a ten ohon bude mít jiný směr. Proto většina komet má dva ohony. Jeden ohon, takzvaný plazmatický, který míří směrem od Slunce, ten je odfouknut tím tlakem elektromagnetického záření, a druhý ohon, takzvaný prachový který je ovládán jak tlakem slunečního záření, tak gravitačním působením. A pak je další možnost, jestliže teda elektromagnetické záření působí tlakem na věci, ke kterým se dostane, to znamená přenáší jim hybnost, no tak by šlo něco jako je sluneční plachetnice, že jo? protože normální plachetnice funguje tak, že vítr duje do plachet a tady bychom mohli rozvinout ve vesmíru plachtu, na kterou bude svítit slunce, a ta plachta se bude odtlačovat slunečním zářením. To se skutečně podařilo v roce 2010 Japoncům a bylo to poprvé. A dneska už máme koncepty slunečních plachetnic, které budou brázdit sluneční soustavu a využívat tlak slunečního záření. Tady bych možná upozornil, že slunce také vysílá obrovské množství částic, kterým říkáme sluneční vítr. Ale tlak toho slunečního větru, těch částic, je ořád nižší než tlak slunečního záření. Takže taková sluneční plachetnice je dominantně poháněna slunečním zářením. Na následujícím slajdu <hým> vidíte obrázek komety. Ta kometa má ohon pouze, když je blízko ke slunci. Taková kometa to je slepenec všeho možného, různých úlomků, kamínků. Je to slepenec s vodním ledem a dalšími druhy ledu. A když ta kometa se dostane blízko ke Slunci, tak ty těkavé složky prostě unikají a jsou odfukovány tlakem slunečního záření a vytvářejí ten plazmový ohon. Pokud se dostane z toho jádra komety ven i nějaké kamínky, tak ty kamínky míří trošičku jinam než ve směru od Slunce, a to je ten prachový ohon, který je ovládaný i gravitací a odstředivou silou. Přestože ten ohon komety může mít miliony kilometrů, tak to vlastní jádro komety je veliké někdy kilometr, maximálně tak 10 kilometrů, čili komety jsou velice malé útvary. Ale u nich vidíme, jak ten pojem pole funguje. To elektromagnetické pole prostě na ně přenáší energii, přenáší na ně hybnost, je schopné měnit směr jejich ohonu. Takže i to je dokument k tomu, že elektromagnetické pole je fyzikální realitou. Není to matematická konstrukce. Pokud by to byla pouze pomocná matematická konstrukce, tak konstrukce vám nikdy nepohne ohonem komety. Nikdy vám nebude pohánět sluneční pachetnici. Díváme se na snímek Orlí mlhoviny, což je snímek, který pořídil Hubble v a který obletěl obálky časopisů. Je to nádherný snímek oblasti, ve které vznikají hvězdy. Ty vznikající hvězdy tady vidíte jako takové prstíky. To jsou vlastně zhluky, globule se jim říká. Ty globule se hroutí gravitací postupně, až vytvoří hydrodynamickou rovnováhu. Tomu pak říkáme proto hvězda. Ta se pak pomalu smršťuje, až se zažehnou jaderné reakce vnitru a pak tomu říkáme hvězda. A taková hvězda, když se zrodí, tak začne svítit a bude vysílat silné elektromagnetické záření, zejména v ultrafialovém oboru. A ten tlak toho slunečního záření je obrovský, nebo hvězdného záření. Můžeme říkat slunečního, protože jsou to cizí slunce. A tento tlak záření odfoukne z té mlhoviny ty lehké části, říká se tomu fotoevaporace, ty lehké plyné složky, a tím vznikají ty ostré přízračné hrany. Proto se tomuto obrázku říká sloupy stvoření. Ty ostré hrany vznikly tak, že hvězdy, které už se narodily, tak ty zrozené hvězdy svým tlakem odfoukly tu plynou složku a ta složka, která je prachová, vytvořila takovéto ostré hrany. Je to podobné jako na poušti, když fouká vítr, tak odfouká ta jemná zrníčka a odkryje vám ostré hrany toho hrubšího prachu. Velice podobný jev. Podobný snímek z evropského dalekohledu, z dalekohledu Herschel, což byl 3,5 metrový dalekohled ve vesmíru větší než Ablův dalekohled, který byl určený pro infračervený obor, je to molekulární mračno rozeta. A opět tady vidíme ty jednotlivé globule vznikající hvězd a ty hvězdy, které už vznikly svým hvězdným svitem, elektromagnetickým zářením, odfoukaly tu plynou složku, a opět tady vznikají ty charakteristické ostré hrany, které jsou dány vlastně hranicí prachu, který už ten svět neodfoukne. Díváme se na první sluneční plachetnici Ikaros z roku 2010. Byla to malá sondička, kterou vyslali Japonci, která rozvinula plachty. Plachty, které mají napříč takhle úhlopříčku 20 metrů. Pokusy podobného ražení dělali předtím rusové, ale neuspěli. Jednak tedy oni dělali starty z ponorek, což se dá kosmických lodí, a ty první dva starty explodovaly, takže vůbec to nedostali ani za hranici atmosféry. No a když se jim při třetím startu podařilo tu plachetnici dostat teda na oběžnou dráhu, tak se jim ta plachta zamotala, takže nebyli schopni rozvinout. Japoncům se to podařilo v roce 2010. To není, že by to Rusové dělali špatně, prostě to je docela složitý problém a těm Japoncům se to, se to prostě poštěstilo. Tahle ta první plachetnice sluneční má na té plachtě, tady vidíte takový tmavší a světlejší části, to jsou LCD panely, a pomocí těch LCD panelů, zda jsou tmavé nebo světlé, tak pohlcují více nebo méně toho slunečního záření a umožňuje to s tou plachtou manévrovat. To nemůžete mít jako plachetnici na moři, že tam je námořník, který za to bude tahat. Že jo? Tady to musí být sofistikované pomocí elektrického zdroje. Tam budeme pouštět prout a některé ty LCD panely zesvětlíme a ty světlé panely odrážejí více světla a tím manipulujeme tou plachtou. Uvnitř té plachetnice byl takový jednoduchý přístroj, detektor gamma záblesků a skutečně ta plachetnice detekovala asi tři gamma záblesky a podařilo se s ním manévrovat tak, že, že, ji Japonci dopravili od země až k Venuši, což je naprosto úžasné a ukázali teda, že to jde. S takovou plachetnicí se se jde dostat jak ven ze sluneční soustavy, tak do těch vnitřních částí, protože stačí tu plachtu natočit tak, aby ta plachetnice ztratila rychlost. Jakmile ztratí rychlost, tak v tu chvíli jde okamžitě na nižší oběžnou dráhu, protože podle Keplerových zákonů ty nižší oběžné dráhy mají nižší rychlosti. Co se týče této plachetnice, tak už jsem říkal, úložička 20 metrů, síla slunečního záření, která působila na celou tu plachtu, je pouze 1,12 mN. To je relativně málo, byla by třeba větší plachta ale i to stačilo k manévrování a k dopravení tohoto prvního zařízení k Venuši. Co tam bylo docela zajímavé, že tady uvnitř té sondičky byla kamera. A ta kamera nebyla určená k pozorování ve smíru, ale byla vystřelena ven od sondy, aby pořadila, vlastně pořídila první takové selfiečko ve vesmíru. Takže toto je fotografie v opravdu té sondy, žádná animace, nic z té kamery, která byla vystřelena, vyfotila tu sondu a potom zhynula bídnou smrtí. Michael Faraday, kromě jiných zákonů, objevil zákon elektromagnetické indukce, která říká, že v případě, že magnetické pole, které vám teče nějakou plochou, je proměné, tak se vždycky na hranici té plochy vytvoří pole elektrické, což je nesmírně důležité. Jestliže budete mít nějakou smyčku, kterou otáčíte uvnitř magnetu, tak samozřejmě tam je to pole magnetické proměné, které teče tou smyčkou, vytvoří se pole elektrické, což můžeme využít ke genezi elektrického napětí a posléze proudu, a jsou na tom založena veškerá dynama a obráceně i veškeré točivé motory. Takže ten koncept elektromagnetického pole Faradayův byl nesmírně úspěšný a dneska bychom se bez něho těžko obešli. Já bych v závěru této části ještě se vám pokusil vysvětlit, co to je podélné a příčné vlnění, protože elektromagnetické vlnění je vlnění příčné. Ukázku podélného vlnění máte na tom horním obrázku. Je to trubka, tady je nějaký píst, který se hýbe sem a tam. A výsledkem je, že ty částice se rozkmitají. Místo pístu, já tady hovořím jimi hlasivkami, dělám to tež. Ty hlasivky vibrují, rozvibrují atomy a molekuly vzduchu a ty vibrující atomy a molekuly vzduchu přenášejí ten vzruch k vašim ušním bubínkům a vy mě proto slyšíte. Je to tady trošku složitější, protože ty mé hlasivky ještě zachytává mikrofon, ale věřím, i kdybych to vypnul, že byste mi slyšeli. A takovéto vlnění je takzvané podélné vlnění, protože to vlnění se šíří ve směru osy toho válce a ty částice kmitají podél směru šíření. Či to je typické podélné vlnění. A jednu věc bych na tom chtěl ukázat na tom obrázku když se zafixujete oči na ten horní obrázek, tak tam vidíte takový vlny, který se šíří doprava. Tomu se říká fázová rychlost. Všimněte si, tady třeba takhle vezmu myš, tuto ten hřeben vlny se šíří doprava. Ten hřeben vlny je ale fiktivní, tam se nic ve skutečnosti nešíří. Když si zachytíte libovolný z těch bodů, který tam kmitají, tak kmitá zleva doprava a nikam, vůbec nikam se nepohybuje. Či tohle je vlastně optický klam, že se vám zdá, že se tam něco pohybuje doprava, ale ve skutečnosti ty body se hýbají jenom sem a tam, na fleku. Zkuste si zafixovat libovolný z těch bodů, třeba tenhle, a pohybuje se doleva doprava a nikam nejde. Pouze v některých místech se ty body k sobě na chvilku přitulí a tím vznikne dojem vyšší hustoty a ta hustotní vlna se pohybuje doprava. Tomuto říkáme fázová rychlost fázová rychlost může být nadsvětelná. Já vím, že většinou se hovoří o tom, že všechny rychlosti musí být nižší než je rychlost světla, to ale není pravda. Pro fázové rychlosti to neplatí, a dokonce v ionosféře máme elektromagnetické vlny, pro které je fázová rychlost krát rychlost šíření informace rovná kvadrátu rychlosti světla. Takže jedna z těch rychlostí musí být podsvětelná, tak druhá musí být nadsvětelná. Čili jsou situace, kdy máme na světelné rychlosti, nijak se tomu nedívíme, a to je třeba fázová rychlost. Fázová rychlost se může šířit na světelnou rychlostí, nepřenáší žádnou informaci. Mimochodem, asi jste viděli v astronomii nějaké fotografie spirálních mlhovin, spirálních galaxií, mají krásná ramena, spirální ramena. A to taky evokuje pocit, že ta galaxie se nějak otáčí, ty spirální ramena, že to dělá, já nevím co. Ta spirální ramena jsou stejné hustotní vlny, jako tady na tom horním obrázku. Ty hvězdy obíhají naprosto jinou rychlostí, než ta spirální ramena. V těch spirálních ramenech se pouze ty obíhající hvězdy na chvilku dostaly k sobě a tahle hustotní vlna postoupí někam úplně jinam, k úplně jiným hvězdám. Čili otáčení těch spirálních ramen vůbec nesouvisí s pohybem hvězd. Na tom druhém obrázku je ukázka příčného vlnění. Ty body se pohybují nahoru a dolů. No a přesto, když se podíváte na tu vlnu, tak máte zase pocit, že, že jde doprava. Že jo? A taky to není pravda. To je zase fázová rychlost. Ta fáze vám jde doprava. A tady je naprosto jasné, že ty body se nepohybují ve směru té vlny, kterou vidíte na povrchu. Čili ty body se pohybují nahoru a dolů. A ta fázová rychlost míří směrem doprava. Takže to je příčné vlnění. Body se pohybují napříč. No a takový ten klasický školní příklad, když se většinou hovoří o vlnění, tak typicky vám většinou řeknou takovým ideálním příkladem vlnění, když hodíte kámen do vody, že jo, tak se vám rozvlní. To je ten nejhorší příklad, který si můžete zvolit, protože voda je nestlačitelná. Když hodíte kámen do vody, tak ta voda nemůže jít dolů a nahoru a vytvářet příčné vlny, protože nemůžete tu vodu stlačit. To, co se tam děje, tady ten modrý bod, je pohyb po zhruba kružnici. Čili vlny na rybníku jsou směsice podélných a příčných vlnění. Jsou tam obě dvě zastoupeny oba dva druhy vlnění zastoupeny a je to ten nejhorší příklad na vlnění, který si můžete představit. Samozřejmě jednodušší analyzovat buď to podélné kmity nebo příčné kmity, nejhorší analyzovat směsici obou dvou modů. No elektromagnetické vlnění je vlnění příčné. Ty zelené čáry vám reprezentují magnetické pole, ty fialové čáry elektrické pole. Čili elektrické i magnetické pole kmitá kolmo na směr šíření té vlny takže je to příčné vlnění na rozdíl od zvuku, který je vlněním podélným. Takže elektromagnetické vlny jsou vždy příčným vlněním. To byl, jak nám se vypořádal Michael Faraday s polem. Zavedl nám siločáry pole. To pole je fyzikální entitou, která přenáší energii, přenáší hybnost, přenáší moment hybnosti. A pak by bylo třeba vysvětlit, co to vlastně to pole je, a o to se pokoušeli dva různé směry. Jeden pochází od Alberta Einsteina, ale netýká se pole elektromagnetického, ale gravitačního. A druhý ten směr je kvantová teorie pole, o které se budeme bavit později. Co udělal Albert Einstein? To, že na sebe působí dvě tělesa gravitačně, tak můžeme říci, ano, je tady gravitační síla, která mezi nimi působí, ale nevíme, co to síla je. A budeme mít ten problém, že když s jedním tím tělesem pohneme, tak se toto druhé rozvíjí okamžitě. To není správně. Tak zavedeme pojem gravitačního pole, podobně jako Michael Faraday. Můžeme zavést siločáry gravitačního pole a bavit se o tom, že ten vzruch, když tady s tím tělesem pohnu, se přenáší jakýmsi polem a postupně se dostane k tomu druhému tělesu. Čili když se něco stane se sluncem, my se to dozvíme po 8 minutách a těch 8 minut ta energie a hybnost bude v tom poli mezi tím. No a Alberta Einsteina napadlo na základě hluboké analýzy toho, co to je hmotnost, že vlastně každé těleso by mohlo zakřivit kolem sebe prostor a čas. A výsledkem je, že v tom časoprostorovém předivu každé těleso dělá jakýsi dolíček. A výsledkem je, že potom tělesa se pohybují v tom pokřiveném světě po nejrovnějších možných dráhách. Takže naše země se pohybuje kolem slunce po elipse, nikoliv proto, že by na ní působila nějaká síla, ale protože slunce takhle skřivilo prostor a čas kolem sebe a je to nejjednodušší pohyb země, který může vykonávat. Ta země se pohybuje po rovné čáře, ale v křivém prostoru. Je to úplně jiný koncept, než jsme dosáhli věděli. Opustili jsme Newtonovy síly, opustili jsme e, siločáry mm, Faradajovi a jsme najednou u pokřiveného světa, pokřiveného času a prostoru, který nám dobře vysvětluje pojem síly. Možná místo slova vysvětluje bych měl říct si nahrazuje, už nepoužívá pojem síly. A je to koncept nesmírně úspěšný, který sebou přinesl celou řadu jevů, které nám newtonovská fyzika nedala. Ať jsou to černé díry, expanze ve smíru, gravitační čočky, strhávání časoprostoru rotujícím tělesem. Tohle všechno nám ten Einsteinův koncept přinesl. Spoustu nových a zajímavých věcí, ale bohužel funguje pouze pro gravitaci. Einstein sám se pokoušel tento koncept použít pro elektromagnetické pole že by i elektromagnetické pole zakřivovalo a čas kolem sebe, ale nebyl úspěšný a dodnes nebyl úspěšný nikdo. Z těch čtyřech interakcí, které máme k dispozici, jedna jediná gravitace je takto popsatelná zakřiveným prostorem a časem. Tenhle ten Newtonův gravitační zákon, to je ten druhý zoreček, jak jsem říkal, je tady padnou celkem tři. Tak tohle je Newtonův gravitační, pardon, Einsteinův gravitační zákon, který jsem objevil v nějakém videoklipu, který propagoval Bolívii pro turisty a byly tam ukázány nějaký národní parky, krásy Bolívie, nádherné hotely, nádherná města. A pak tam v jednu chvíli se v tom klipu minula tato lokomotiva a text říkal, že teda by bylo dobré, kdyby turisti navštívili také hřbitov lokomotiv. No a tady na té lokomotivě nějaký vzdělaný vandal natřel nějakou štětku Einsteinův gravitační zákon. A ten zákon má rovnítko, to tak zákony občas mívají. Napravo od toho rovnítka jsou nějaké konstanty nepodstatné, ale to té popisuje rozložení hmoty ve vesmíru. Či napravo je rozložení látky ve vesmíru. A nalevo ta R a G popisují zakřivení prostoru a času. Či poselství toho zákona je strašně jednoduché. Rozložení hmoty ve vesmíru rovná se zakřivení času a prostoru. To je vlastně poprvé historicky, kdy jsme se dozvěděli, co to je čas a prostor. Jak v newtonovském pojetí, tak ve speciální relativitě. Čas a prostor stojí mimo nás, v něm se odehrávají děje, ale my to bereme jako předem dané. A tady najednou tělesa vytvářejí ten čas a prostor. Bez těles, čas a prostor neexistuje. Čili čas a prostor je to, co je tvořeno námi. Jak tělesy ve vesmíru, tak námi v této posluchárně. Kdybychom zmizeli my a zmizel tady celá sluneční soustava a okolí, tak by neexistoval čas, neexistoval by prostor. Čili čas a prostor je dán tělesy, tělesa ho spolu vytvářejí zakřivují a každý k tomu nějak trošičku přispívá. Já mám 120 kg, já přispívám k existenci času a prostoru podstatnou měrou, že tady ty, ty, spící v prvních řadách, ty mají sotva 60, ty nepřispívají k ničemu. Tak, pojďme k zakřivení prostoru a času. Jak si představit zakřivení prostoru? Zakřivení prostoru, Znamená, že nefungují zákony, které znáte ze školy. Nefunguje to, že obvod je 2PR, že plocha je 4PR na druhou, že součet uhlu v trojúhelníku je 180 stupňů. To v zakřiveném prostoru nefunguje. Docela si myslím, dobrý příklad na obecnou relativitu je film Marečku, podejte mi pero, kde tam je krásná scéna z hodiny matematiky kdy mají nakreslit kružnice a učí se, že obvod je 2 PR a je to scéna mezi Sovákem a Kemrem. Kemr říká Sovákovi, že si zapomněl kružítko, ať mu počí kružítko. A Sovák se na ně tak s úškledkem podívá, říká mu, tady máš pěti korun, obtahni si pěti korun a nebo travoj. No a ten Kemr tam opravdu takhle obtahne tu pěti korunu a obvod té pěti koruny není 2 PR protože ta pěti koruna zakřiví ten prostor kolem sebe, musí správně tu pětikorunu korunu z toho papíru dát pryč a pak teprve platí to, co se učíte ve škole, že obvod je 2 PR, že každé těleso pokřiví prostor kolem sebe a neplatí ty zákony a poučky, které se učíte. Na té pěti koruně, to bude zanedbatelné, asi byste to nezměřili. A naše slunce to už je docela hmotné těleso, má hmotnost 2x10 na 30 kg. A ten zákon, který vám říká, nebo ta formulka, že plocha je 4πr na druhou, plocha koule, tady neplatí. To Slunce zakřivilo prostor kolem sebe, plocha není 4πr na druhou. Kdybyste změřili plochu Slunce a z ní spočítali poloměr, tak se spletete o celý kilometr. Tak to Slunce zakřivilo prostor kolem sebe. A toho zakřivení prostoru můžeme využívat k efektu gravitační čočky. Jestliže my se tady ze země díváme na nějaký vzdálený objekt a mezi ním a námi je nějaká jiná látka, no tak ta látka pokřiví prostor, i čas. A světelné paprsky se budou pohybovat po křivkách, které připomínají křivky normální skleněné čočky. No a skutečně tato oblast může fungovat jako objektiv nějakého dalekohledu. Jako okulár tady použijeme hablu dalekohled, že jo? Takže my dneska můžeme mít dalekohledy, kde okulárem je Hubble v dalekohled a objektivem je nějaká kupa galaxií třeba 8-9 miliard světelných roků daleko. A takovýmto dalekohledem už dohlédneme k prvním vznikajícím hvězdám a nebo k prvním vznikajícím jádrům galaxií, či dokážeme dneska gravitační čočky velmi, velmi pěkně využívat. Zakřivení času... Je asi snáze představitelné, pokud byste si vzali mobil tady v této místnosti, tak vám běží nějakým způsobem. Kdybyste ho odstěhovali o od čtyři patra výš, tak vám prostě poběží jinak. Poběží vám jinak čas. Důvod je jednoduchý, protože země zakřivila čas kolem sebe a ten čas je zakřivený naší zemí. Řeknete si, že je to asi malý vliv. Ne za stavik. Poprvé bylo zakřivení času změřené v roce 1960 Poundem a Repkou na věži v Jeffersonově laboratoři, která měla výšku pouhých 22 metrů, či na pouhých 22 metrech, už bylo v roce 1960 měřitelné zakřivení času naší zemí. Nebylo to nic moc. Ta změna chodu času ku skutečnému času byla 10 na minus 15. Ale změřit se to podařilo už v roce 1960. Další experimenty jsou z roku 1971, kdy už existovaly atomové hodiny a tito dva pánové, Hafele a Keating, měli k dispozici troje hodiny. Jedny zůstaly v laboratořích amerického námořnictva, druhé na letišti a třetí vzali na výlet. Ty hodiny měly normálně palubní letenku, do letadla šli jako první, že obsadili sedadla, pak teprve normální cestující a s těmi hodinami oblétali zemi ve výšce průměrně 9 km. Akorát neměli prachy na vlastní letadlo, byly to komerční lety, takže museli letět z jednoho města do druhého, přeložit hodiny na další let a na další, ale v průměru prostě postupně obletěli zemi, udělali to ve východním směru i v západním směru. A zjistili na těch hodinách, když je potom dali k těm kontrolním, že opravdu tam došlo ke změně chodu času, která byla způsobena třemi efekty. Jednak rotací země, Jednak pohybem toho letadla a jednak zakřivením času naší zemí. A opravdu naměřili zakřivení času naší zemí v takovémto experimentu. Později se pak dělaly experimenty ještě vyšší. Vyslala se sonda Gravity Probe A na balistickou dráhu, která vyletěla s hodinami do výšky 10 000 km a pak zase spadla do, do moře. A těch 10 000 km směrem zhůru se měřilo, jak země zakřivuje čas. A pak zase zpátky. Dneska to nepotřebujeme, takovéto experimenty, protože máme GPS družice, které jsou ve výšce 20 000 km. A v autě máte krabičku, takže tady je rozdíl času mezi tou krabičkou a tou GPS družicí, protože na 20 000 km to zakřivení času naší zemí je podstatné. A program, který vyhodnocuje vaši polohu, samozřejmě přepočítává čas na té družici, na čas, který plyne ve vašem automobilu. Kdybyste zakomentovali ty řádky, které to přepočítávají, tak pro naší zeměpisnou šířku by se ta GPSka rozešla od správné polohy o 8 km za 24 hodin, takže by byla naprosto k nepotřebě. Čili i taková běžná zařízení, jako je GPS, dneska využívají obecnou relativitu a využívají to, že Země zakřivuje čas kolem sebe. Kdyby ho nevyužívali, tak byste nedorazili tou GPS tam, kam potřebujete. Díváme se na... Jednak na pozadí jsou obrázky siločár elektrického a magnetického pole. Ty siločáry se na první pohled liší. Jo. To jedno pole má tady takové různé hroty, ze kterých to pole jakoby vychází a do nich zase vchází. A to druhé má jakési víry charakteristické. Poznali byste, které pole je které? Ne? Magnetický, že jo? Když máš drát, kterým teče proud, tak se kolem vytvoří vír magnetického pole. Či víry jsou typický pro magnetické pole a elektrické pole, tam jsou zdrojem nabitý částice a z těch nabitých částic vychází ty siločáry. Či toto je pole elektrické, toto je pole magnetické. Nadpis slajdu je silný princip ekvivalence. Já se vám pokusím vysvětlit, oč běží. Je to takováto úvaha. Elektromagnetické pole jsme viděli, že je nositelem energie elektromagnetické pole vyzařované sluncem přenáší energii, je schopné pohybovat sluneční pachetnicí, je schopné odfouknout ohon komety, či nepochybně elektromagnetické pole je zdrojem energie a je energetické. I ta světla, která tady svítí ze stropu na mě a na vás, nesou nějakou energii, ale je zanedbatelná, takže nám nějak neublíží. Nicméně, kdybychom tady měli třeba ten krůsův mlínek, tak bude schopné i toto světlo ho rozpohybovat. Čili elektromagnetické pole je nositelem energie. Einstein si ukázal, že existuje vztah mezi hmotností a energií. E rovná se mc na druhou. Čili elektromagnetické pole musí být hmotné, je E rovná se mc na druhou. Či ta energie souvisí s nějakou hmotou elektromagnetického pole. Ale hmoty my známe dvě. Jedna hmota je setrvačná, to jsou setrvačné účinky. Už jsme se toho dotkli. Když budu mít míč, tak snadno změním jeho pohybový stav. Buď toho chytnu a zastavím, nebo ho hodím a uvedu do pohybu. Když budu mít vlak, tak když ten vlak pojede, no tak nedoporučuji ho zastavat, to se vám nepodaří. No tak, dobře. A když ten vlak bude stát, tak můžete si to zkusit na něj zatlačit, jestli ho rozpohybujete nebo ne, že jo. A ten vlak má teda velkou setrvačnou hmotnost a ten míč malou setrvačnou hmotnost. Ta setrvačná hmotnost nám říká, jak moc to těleso je schopné měnit pohybový stav. A pak je tady gravitační hmotnost, tu měříme na váze. že? Jo, když se budu vážit, tak mé tělo je přitahováno gravitací země a je to vlastně míra schopnosti přitahovat, těles se přitahovat vzájemně. A není úplně samozřejmé, že obě ty hmotnosti musí mít všechna tělesa. Zdá se, že ano. Ale co to elektromagnetické pole? To elektromagnetické pole má tedy energii. S tou energií souvisí hmotnost. Ale která to je hmotnost? Setrvačná nebo gravitační? Určitě setrvačná, protože to pole je schopné měnit stav té plachetnice, je schopné na ní fouknout. Ano, elektromagnetické pole má setrvačnou hmotnost. Ale má i gravitační hmotnost. Je schopné elektromagnetické pole. Gravitačně přitahovat ostatní tělesa, je schopné zakřivit prostor a čas jako jiná tělesa, tak tomu se říká silný princip ekvivalence. To je víra, že elektromagnetické pole tuto schopnost má. Takže když máte silné elektromagnetické pole, tak mu odpovídá energie, energie odpovídá hmotnost a ta hmotnost je nejenom setrvačná, ale i gravitační. Čili i elektromagnetické pole snad má schopnost zakřivit prostor a čas a snad má schopnost gravitačně přitahovat ostatní tělesa. Říkám snad, protože to je věc, kterou nemáme dokázáno, ale věříme jí, že by to tak mělo být. Pojďme nyní ke kvantovému pojetí pole, a pak se ještě na chvilku k tomu silnému principu ekvivalence vrátíme, protože ten Einstein se pokoušel použít ke sjednocení elektřiny a magnetismu s gravitací. Kvantová fyzika se začala vyvíjet někdy kolem roku 1900, což je velmi, velmi dávná doba, kdy vlastně lidské schopnosti dosáhly na úroveň atomů a molekul a dokázali jsme měřit na úrovni atomů a molekul a najednou klasická fyzika začala selhávat. Už jenom ten jednoduchý fakt, že existují atomy, je z hlediska klasické fyziky divný. Jestliže tady bude proton a kolem někde se vyskytovat elektron, což je atom vodíku, tak ta klasická fyzika říká, proton a elektron jsou částice, a tahle částice tady bude kroužit kolem toho protonu, což je podobné, jako třeba Země krouží kolem Slunce. No jo, jenomže částice, která krouží, mění směr své rychlosti. A to stačí k tomu, aby generovala elektromagnetické záření. Pokud bude kroužit velmi rychle, tak to elektromagnetické záření bude vysílat před sebe a říkám, to je ale jedno v tuto chvíli. Důležité je, že ztrácí energii a tím by ten elektron měl po spirále postupně padat do jádra. Kdyby nám vyšlo, že spadne do toho jádra za 10 na 30 let, tak se tím nemusíme zabývat. Náš vesmír je starý 14 miliard roků. Jenomže Rutherfordovi, Borovi a dalším, kteří toto počítali, na počátku 20. století vyšlo, že ten elektron musí na to jádro spadnout za 10 na minus desátou sekundy. Takže žádný atom nemůže existovat podle klasické fyziky. A to je jenom jeden příklad. Nefungovalo pojetí atomu. Nefungovaly věci kolem vyzařování těles. Nefungovaly věci kolem fotoelektrického jevu najednou, jak jsme se dostali na úroveň atomární, přestala prostě klasická fyzika fungovat. A bylo to od roku 1900 čtvrtstoletí hledání. V tom roce 1900 první vlaštovka byl pokus Planckův o vyzařování těles. A jemu se podařilo sformulovat správný vyzařovací zákon podivným předpokladem, že energie se mění po nějakých kvantech. On k tomu předpokladu došel tak, že nebyl schopen spočítat nějaký integrál matematicky. No tak ten integrál nahradil součtem, což ve skutečnosti znamená, že spojitou věc nahradil kvanty. A po celý zbytek života si Planck myslel, že to byla prostě jeho matematická nedostatečnost. Že jednou přijde doba, že se to vysvětlí nějak jinak. Ta doba nepřišla, Planck zemřel roku 1949, tuším, a Dneska víme, že ta jeho kvanta byla v pořádku, že energie skutečně může být kvantovaná a že svět malých rozměrů je úplně jiný než svět náš. A je pro nás nesmírně nepochopitelný. Ale právě v tom světě malých rozměrů, tam je odpověď na to, co to je pole. Odpověď na název dnešní přednášky fyzikální pole. Protože tam máme objekty, které se chovají pro nás nepřirozeně všechno, co v mikrosvětě budete pozorovat, bude divný. Divný jednak proto, že na to nemáme receptory, že náš mozek se vyvíjel v makrosvětě, máme oči, máme uši, máme hmat, čich, ale to nám nepomůže k tomu se ošahat foton nebo elektron. Ty částice jsou prostě jiné. No a jednak proto, že ten svět malých rozměrů má opravdu jiné zákony. Platí tam, Statistické zákony. Platí tam to, že ten elektron není kulička. Ten elektron je rozprostřený jako nelokální objekt v celém objemu toho atomu. Není lokalizovaný. Což je věc, kterou si nedokážeme představit, protože my máme částici spojenou s kuličkou. Ty částice žádné kuličky nejsou, jsou to rozprostřené objekty. Pokusím se vám vysvětlit, jak ta věc funguje. A takovéto objekty mikrosvěta, které jsou nelokální, rozprostřené, se nám někdy jeví jako kulička, někdy jako nějaké vlnění. Ale to jsou naše interpretace. Interpretace našeho mozku, který toto umí, zná kuličku, zná vlnění, ale ten objekt mikrosvěta není ani jedno, ani druhé. To už je naše interpretace, co tomu my dáváme. A musíme se smířit tedy s tím, že bychom neměli říkat, Hyksova částice nebo Hyksovo pole. Měli bychom říkat objekt mikrosvěta. A někdy se projeví tak, někdy se projeví jinak v našich experimentech. Už jste si to řekli? Dobrý, můžu pokračovat, super. Tak. Na těchto obrázcích, na které se díváme, je vlastně to, jak kvantová teorie uchopila elektromagnetické pole. Ale byla to dlouhá cesta. Kolem toho roku 19. jsme se stále divili, že něco nefunguje. První 25 let jsme přicházeli na to, že svět malých rozměrů má divné vlastnosti. Že když rozbijete nějaké těleso, ty úlomky budou větší, než bylo původní těleso. Že tělesa můžou být ve dvou stavech naraz. To je jako kdybyste byli tady na přednášce, ještě v hospodě, a ještě třeba doma si pili kafe. To není možné v makrosvětě, ale ve světě malých rozměrů je to naprosto běžná záležitost. Že ty objekty jsou nelokální, že jste současně tady, současně někde jinde, že jste provázáni svými stavy s někým, kdo je na druhém konci vesmíru. Vaše látka, vaše atomy to jsou všechno věci, které si nedokážeme představit a na které jsme přicházeli těch prvních čtvrtstoletí. Že věci jsou statistické, že když provedete měření a provedete ho znova, tak to měření dopadne úplně jinak, že máte pouze průměrné hodnoty. A navíc měření ve světě kvantovém je měření finální. Jestliže chci měřit něco, nějakou vlastnost elektronu, tak ten elektron zničím. To je jako bych tady měřil polohu tohohle toho stolu ruským tankem. Jo, to samozřejmě jde, ale ten stůl už poté přestane existovat. Tohle to říkal Erwin Schrödinger, že my se chováme hrozně v tom mikrosvětě, že provádíme postmortální měření. My tu částici zabijeme a pak si povídáme o tom, jaká byla krásná. Jo? Čili tady už vlastně ten akt měření obrovsky narušuje ty částice. Jestliže já budu tady měřit rozměry stolu nějakým pravítkem, já mu neublížím. Ale když chci změřit polohu elektronu, já si na něj musím posvítit, aby ho vůbec viděl. A ten foton mu už předá energii a změní ten elektron. Poměření je jiný, než byl předměření. No a nakonec všechny ty podivnosti se v roce 1928 ukázalo a ukázal to Paul Adrian Morris Dirac, že mají jednu jedinou společnou myšlenku. Že ve světě velkých rozměrů věci komutují. 3 x 5 je 5 x 3. 3 plus 5 je 5 plus 3. Ve světě malých rozměrů tomu tak není. 3 x 5 není 5 x 3, 3 plus 5 není 5 plus 3. A že my musíme naše teorie nahradit něčím nekomutujícím. Jestliže budu měřit na částici nejprve polohu a poté hybnost, není to stejné, jako když to udělám v obráceném pořadí. Hybnost, poloha, není totéž co poloha, hybnost. A, B, není B, A. No a musela se vyvinout nová teorie, ty první vznikly po čtvrtstoletí, byla to Schrödingerova kvantová teorie, Heisenbergova kvantová teorie. Potom ve 30. letech vznikala první polní teorie, teorie elektromagnetického pole a postupně dál a dál, až do situace, kdy dneska ta kvantová teorie nám říká, jak vlastně probíhá interakce mezi dvěma objekty. Tady máte jeden elektron, který letí, druhý elektron, který letí. A to, co my jsme dříve říkali, že tady působí mezi tím síla. To je výměna fotonu, výměna elektromagnetického pole. Ale ten foton bych neměl nakreslit jako kuličku. To je nelokální foton, který tady někde mezi tím je. Ani ten elektron bych neměl nakreslit jako kuličku, ani jeden, ani druhý. Či tady letí částice, letí jiná a vymění si foton. Ten foton nikdy nedostanu do registračního přístroje protože jeho linie začíná na jednom elektronu, končí v druhém elektronu. Či to není skutečný foton, který bych mohl někdy vidět. Tento elektron je ale skutečný, ten může dopadnout do registračního přístroje, ten druhý elektron také. Či máme dva typy částic. Částice skutečné, které můžeme měřit, a částice virtuální, které dělají tu interakci. Virtuální, polní, mezipůsobící, to jsou všechno jedny a ty samé názvy pro to, co je mezi tím. Tenhle ten obrázek, tomu se říká Feynmanův diagram, ale reálnější obrázek, co tam vzniká, je tady dole. Tohle je jeden elektron, tohle je druhý elektron. Čím víc bych to tady zašmouloval a za, za rozmazal, tím lepší to bude představa toho objektu mikrosvěta. Ten elektron prostě není kulička. A mezi tím proletne foton, tak zase, čím víc tady udělám nějaký větší binec, tím to víc bude odpovídat realitě. Jo? Žádný z těch objektů, ani ten elektron, ani ten foton, není ve skutečnosti kuličkou a není ve skutečnosti ani polem. Je to objekt mikrosvěta, je to obojí současně. Tak tohle je obrázek z roku 1989, kdy tady probíhala tzv. Sametová revoluce. A proč jsem ho sem dal? Vy jste se všichni už narodili po této době, ale to není podstatné. Jestliže se podíváte na ten dav, tak ten dav je složený z jednotlivců, ale zapomeňme na ty jednotlivce a dívejme se z Pražského hradu sem na tu letnou, na ten vlnící se dav. A není to v době tenkrát v roce 89, ale třeba dneska znova jdou lidi nespokojení do ulic a udělají takovouhle demonstraci. No tak pokud se představitel země s skaleným zrakem bude dívat z toho Pražského hradu na tu letenskou pláň, tak tam uvidí, že tam něco vlní a řekne, tam je něco se vlnícího. To je představa pole, tam se vlní nějaký pole. Že jo? Pak přijde řečník, který tady začne něco vykřikovat, kolem něj se ten dav zhlukne. A když se na to bude dívat z toho Pražského hradu, tak se mu zdá, že z toho pole se vynořilo nějaký klubko. A to je ta částice. Čili vlastně nejblíž objektu mikrosvěta je rozuřený demonstrující dáf, Jo? To se podobá objektu mikrosvěta naprosto nejvíce. Z dálky se vám to vypadá jako vlnění. A když tam někdo něco říká, tak se kolem zhlukne nějaký klubíčko a na chvilku to vypadá jako částice. Pak se zase jinde zhlukne klubíčko, ta částice vznikne jinde. Takhle přesně vypadají objekty mikrosvěta. No a tady vám nebude divný, když tam postavíte zeď, Takhle třeba napříč zeď a v týzdi budou dvě díry. Tak vám nebude vůbec divný, že ten DAV prochází jednou i druhou dírou současně a budete říkat, to je v pořádku přece. Ale když budete mít elektron, který je stejný, je to nelokální objekt, je to ten demonstrující DAV, tak se budete strašně divit, že prochází jednou a druhou dírou současně. No, protože si ho představujete jako kuličku. Od toho se musíte oprostit. Ty objekty mikrosvěta prostě nejsou kuličky, jsou to nelokální objekty. A vždycky si představte demonstrující dav, a budete mít dobrou představu elementární částice se všemi jejími projevy. Pak je tady ještě jedna věc, která se mi docela líbila v knížce paní Levinové. Dívejte se na ten obrázek chviličku. Když se budete dívat na ty žluté plochy, tak uvidíte dvě tváře. Tady je nos, ústa. A ty dvě tváře se na sebe dívají. To je jeden pohled. Pak se dívejte na tu černou plochu a uvidíte pohár. Pohár, do kterého je možný dát květiny, nalít víno nebo něco podobně. A teďko ten mozek začne šrotovat. Tak jsou to dvě tváře, nebo je to pohár. Podle toho, kam se díváte, uvidíte jedno nebo druhé. Nesmíte ten experiment dělat moc dlouho, jinak se z toho zblázníte samozřejmě a skončíte někde na psychiatrii. Ale pokud teda, zapnete zbytky rozumu, tak zjistíte, co to je. To přece nejsou ani dvě tváře, ani pohár. To není ani, ani nic jiného na tom obrázku než dvě čáry. Jedna čára, druhá čára, tam nic jiného prostě není. To všechno ostatně je interpretace vašeho mozku. Váš mozek v tom vidí dvě tváře, nebo v tom vidí pohár. Ta skutečná fyzikální realita jsou dvě čáry, nic jiného. A takhle musíte chápat elementární částici. Je to objekt mikrosvěta. A ten náš mozek tomu dává interpretaci jednu jako částici, jednu jako vlnění. Není to ani jedno, ani druhé, je to objekt mikrosvěta. Tak, tady je potom takový chytrý tvor, který. Té kvantové teorie jako jediný na celém světě rozumí pořádně, protože kvantová teorie je těžko představitelná. Když si Feynman říkal, že parafrázoval Eddingtona, Eddington byl velice významný fyzik, který hovořil o obecné relativitě a počítal v ní věci, a když se ho novináři ptali, co je na tom pravdy, že tu obecnou relativitu umí pouze tři lidé na světě, a rozumí tak Eddington říkal: no, Tak Einstein, já prosím vás, kdo je ten třetí? že jo? Tak Feynman, Feynman tohle parafrázoval: Říkal, že si je jist, že Eddington si dělal legraci, ale kdyby měl říci, kdo rozumí kvantové teorii, jejíž on je současným spoluautorem, takže si je stoprocentně jist, že kvantové teorii neumí, nerozumí vůbec nikdo. Je to prostě matematická teorie, která se nám obtížně chápe, obtížně interpretuje. No ale přesto tedy dovolím si polemizovat tady tím tvorem, který té kvantové teorii rozumí. Tady vidíte ten pohár, to je to bílý a ty dvě tváře, to je to černý, čili tahle ta kravička tu kvantovku naprosto ovládá, má ji ve tváři. Tak díváme se na obrázek laseru, z něhož se světlo rozdělilo polopropustným zrcadlem do dvoukolmých ramen. Tady to vidíme ještě jednou. Vlnění se rozdělí do dvoukolmých ramen, odráží se od koncových zrcadel. Mimochodem je to princip interferometru LIGO, ale to je docela jedno. A tyhle ty vlnění se potom sejdou v detektoru, který je tady napravo. A výsledkem je, že se tady vytváří interferenční obrazec. Buď jsou ty vlny v protifázi nebo ve fázi, podle toho, jak se posunula ta zrcadla. A my jsme schopni z toho interferenčního obrazce detekovat pohyb těch koncových zrcadel. Dokonce to umíme s přesností 10 na minus 18 metru, což je tisíckrát menší rozměr než je rozměr protonu. To je vlastně nejvíc, co lidstvo dokázalo na pozici měření. Já jsem sem dal tenhle ten princip, ale z jiného důvodu. Pokud to interpretujete jako světelný paprsek, tak si řeknete tak dobře, to elektromagnetické pole se prostě rozdělilo, půlka šla jedním ramenem, půlka šla druhým ramenem, odrazila se od zrcadla zpátky, je všechno v pořádku. Jenomže vy víte, že ten objekt mikrosvěta, to elektromagnetické pole, můžete taky interpretovat jako částice, jako fotony. No a teď přiletí foton na tohleto polopropustní zrcadlo. A kam se ten foton vydá? Jedním svazkem nebo druhým? No tak odpověď je jasná, že jo. Bude tam mnoho fotonů, a půlka se vydá jedním ramenem, a půlka se vydá druhým ramenem. Jo? A to je chybně, že jo? protože vy můžete udělat tak málo intenzivní svazek, že tam budete mít v tom rameni jenom jeden foton. Ten foton je nelokální objekt a každý ten foton bude současně v jednom i ve druhém rameni. Vzpomeňte si na ten dav davnatý letný. Tomu davnatý letný umožníte uniknout tímhle i tímhle směrem, tak to samozřejmě udělá. Jo, čili i taková interpretace fotonu jako kuličky, která letí nějakým ramenem interferometru, je špatná. Ten foton je nelokální objekt. A nelokální objekty se vyskytují ve více místech naráz. A tady to je klasický příklad selhání toho takzvaného zdravého rozumu. Ten foton nebude v jednom rameni, bude v obou ramenech současně. Stejně jako ten elektron vyplňuje současně celý atom vodíku nebo jakýkoliv jiný atom. A my máme jen pravděpodobnosti, že ho tam najdeme. A tady ještě důležité říci, jak ty pravděpodobnosti vypadají. To není tak, že byste udělali jedno měření a pak ho zopakovali a pak znova zopakovali a dělali si pravděpodobnost čárky. To nejde, že jo? Vy tím měřením ten objekt zničíte. Zabijete elektron, zabijete atom. Či vy musíte mít miliardy a miliardy atomů připravených ve stejném stavu. Provedu na jednom měření, zlikviduju ho. Provedu na druhé měření, zabiju ho na třetím, a tak dále. To je ta statistika v kvantové teorii. Opakovaná měření, ale na různých objektech, který si připravujete ve stejném stavu. Protože většinou ty objekty zabijete při tom měření. Další záležitost, kterou, která souvisí s polem a souvisí se světem malých rozměrů, je takzvaná provázanost. Což je docela zase těžko pochopitelná věc, ale myslím, že ji budete rozumět, když si představíme, že se narodila dvojčata. Aby to bylo genderově vyvážené, tak jedno bude kluka, druhý holka v dnešním světě, abychom se neprotivili. A tato dvojčata, no se nesmějte, dneska se granty posuzují podle toho, zda ve vedení je žena nebo ne, nikoli podle odbornosti té, té skupiny, která ho podává. Takže... Narodili se teda kluk a holka, jedno kde, a životní osudy je zavály jednoho do Austrálie a druhého do Spojených států amerických, jsou teda velmi daleko od sebe. No a většinou náhodou budete cestovat někde ve Spojených státech amerických a narazíte tam na jedno z těch dvojčat. Provedete experiment, to znamená, zjistíte, jestli je to kluk nebo holka. Ponechám na vaší představivosti, jak se takový experiment provádí, a zjistíte teda pohlaví toho, kdo bydlí ve Spojených státech. Tím jste okamžitě zjistili, když to v těch Spojených státech bude holka, že v té Austrálii bydlí kluk. Jo? Protože ty dvě bytosti mají společný původ, mají provázané stavy a bytě jejich životní osudy zavály na opačné konce země koule, tak stále jsou provázány tím svým původem a akt měření na jednom z nich vám zjistí informace o tom druhém. A tomu říkáme provázanost. V tom v světě je to naprosto typické. Jestliže z nějakého atomu budou vyslány dva fotony, tak mohou mít nějaké společné vlastnosti a vyměřením na tomto fotonu, aniž byste museli vidět ten druhý, zjistíte nějaké vlastnosti toho druhého což je taky docela zajímavé. A často se hovoří o tom, že vlastně porušujeme nějaký, nějaké zákony, kauzality a podobně. To není pravda, že jo? Tím, že obě ty částice mají společný původ, tak prostě já měřením na jedné té částici dokážu dopočítat některé vlastnosti, ne všechny té částice druhé. Či to je provázanost, to je také velmi důležité ve světě malých rozměrů. Já bych tady teďko promítl lidem velmi kratičký film, asi tříminutový, který se týká Higgsova pole. Není vůbec důležité, že to je Higgsovo pole. Na tom filmu vám chci ukázat, jak je nesprávné říkat pole nebo částice. Je to objekt mikrosvěta, prostě. A to Higgsovo pole, tenhle ten objekt mikrosvěta, dokáže udělovat hmotnosti ostatním částicím. A někdy tuším v roce 1993 britský ministr pro vědu a školství řekl, že všichni hovoří o tom Higgsově pole a on vůbec nechápe, co to je, vůbec tomu nerozumí. A pokud by se někomu podařilo to vysvětlit i blbýmu ministrovi, takže má u něj flašku špičkového šampusu. A tady vidíte výsledek té výzvy, příběh výběrčího daní, který docela trefně popisuje jednak ten Higgsův mechanismus a jednak, co to je pole a co to je částice. Proto jsem to sem zařadil, ale musíme si uvědomit, že to je jenom analogie, není, není to realita. Takže představte si, že jste někde v CERNu, kde je konference a je tam večírek, na kterým je veliké množství fyziků. To jsou oni. Všimněte si, že každý z těch fyziků má v ruce alkohol, takže jsou trošku přivopilí, se tam tak vlní, komíhají. Takže pro vzdáleného pozorovatele je to dokonalý věm objektu mikrosvěta. Jo. Je to pole a částice současně, tak říkáme tomu hixovo pole. Čiže Hicksovo pole je pro nás tady ten dav při opilí, který se různě vlní a dělá tam různé věci. Potom v tom filmu se vlevo objeví výběrčí daní. Jo. To je zmetek, to je naprosto nepopulární osobnost a nikdo s ním nechce komunikovat. Tak ten výběrčí daní bez problému prochází tím davem. Zpočátku se usmívá a jak se nikdo nemluví, tak to je on, jo. tady už má kyselý, kyselý ksicht. Poklepe na ten barpult, dá si panáka, dá si ještě jednoho a stejně nepovšimnut odchází pryč. No tak to je příklad objektu mikrosvěta, který nekomunikuje s tím Higgsovým polem a pohybuje se nejvyšší možnou rychlostí. Takovýhle je třeba foton. Jo? Foton má nulovou hmotnost, nekomunikuje s Higgsovým polem. No a pak se tam objeví sám Peter Higgs v charakteristických brejličkách, což je člověk, se kterým si každý z toho davu chce pohovořit, každý mu chce potřást rukou poptat se na zdraví, poptat se na jeho výzkumy, vysvětlit mu, co zkoumají oni zrovna ve své laboratoři. No a chudák ten Peter Hicks, který taky chce panáka nebo pivo si dát, no tak než projde tím davem, to je celá věčnost, ten dav ho brzdí, ten dav s ním intenzivně interaguje. Takže to je příklad, kdy ten Hicks, ta částice, velmi intenzivně interaguje s tímhle s tím polem. No a pak tam přijde nějaký posel zajímavých zpráv, který tam něco zahaleká a ten DAV si to bude předávat, tu informaci. A vždycky se tam vytvoří hlouček lidí. A abyste věděli, že se máte dívat na hlouček, tak zažloutne ten hlouček. Ne, že by měl žloutenku. My teď tady máme na felu spalničky, takže až přijedete domů, tak máte vysokou šanci. E, pojďme k tomu DAVu. No tak když se vám tam objeví, že ten DAV zežloutl, tak to neznamená, že má žloutenku, ale reprezentuje to t -t částici, která se vynořila z toho davu. Či můžu říkat Higgsovo pole, to je ten přiopilý dav, nebo Higgsova částice, to je ten žl žlutý chrchel, který se tam vytvoří. A není důležité, že to teda uděluje hmotnost, ale e, vedlejší produkt tohoto pro naše účely je, že ten výběrčí daní se chová jako foton, prochází tím daven nepoznamenaný, pohybuje se nejvyšší rychlostí a ten Peter Higgs se chová jako hmotná částice, přibrzdilo ho to. Pojďme si ten film pustit, abyste viděli, jak to funguje. Without a doubt, the most exciting scientific observation of 2012 was the discovery of a new particle at the CERN laboratory that could be the higgs boson a particle named after higgs, po Peter higgs. the higgs field is thought to give mass to fundamental subatomic particles like the quarks and leptons that make up ordinary matter the higgs bosons are wiggles in the field like the bump you see when you twitch a rope but how does this field give mass to particles if this sounds confusing to you to you're not alone. Pro in 1993 a the školství. british science minister challenged physicists to invent a simple way to understand all this higgs stuff the prize was a bottle of quality champagne. The winning explanation went something like this Suppose there is a large cocktail party at the CERN laboratory filled with particle physics researchers. This crowd of physicists represents the Higgs field. If a tax collector entered the party, nobody would want to talk to them, and they could very easily cross the room to get water. The tax collector wouldn't interact with a crowd in much the same way that some particles don't interact with the Higgs field. The particles that don't interact, like photons, for example, are called massless. Now suppose that Peter Higgs entered the same room, perhaps in search of a pint. In this case, the physicists will immediately crowd around Higgs to discuss with him their <laughs> efforts to measure the properties of his namesake or. boson. Because he interacts strongly with the crowd, Higgs will move slowly across the room. Continue our analogy, Higgs has become a massive particle through his interactions with the field. So if that's the Higgs field, how does the Higgs boson fit into all of this? Let's pretend our crowd of partygoers is uniformly spread across the room. Now, suppose someone pops their head in the door to report a rumor of a discovery at some distant rival laboratory. People near the door will hear the rumor, but people far away won't, so they'll move closer to the door to ask. This will create a clump in the crowd. As people have heard the rumor, they will return to their original positions to discuss its implications, but people further away will then ask what's going on. The result will be a clump in the crowd that moves across the room. This clump is analogous to the Higgs boson. It is important to remember that it is not that massive particles interact more with the Higgs field. In our analogy of the party, all particles are equal until they enter the room. Both Peter Higgs and a tax collector have zero mass. It is the interaction with the crowd that causes them to gain mass. I'll say that again mass comes from interactions with the field. So let's recap. A particle gets more or less mass depending on how it interacts with the field, just like different people will move through the crowd at different speeds depending on their popularity. And the Higgs boson is just a clump in the field, like a rumor crossing the room. Of course, this analogy is just that, an analogy, but it's the best analogy anyone has come up with so far. So that's it. That's what the Higgs field and Higgs boson is all about. Continuing research will tell us if we found it, and the reward will probably be more than just a bottle of champagne. Čili v kvantové teorii nerozlišujeme mezi částicemi a polemi. Je to oboje jedno a to samé. Můžete teda říkat elektromagnetické pole, soustava fotonů, Higgsovo pole, Higgsova částice a tak dále. Historicky teda na to Faradayovo pole se zareagovalo dvojím způsobem. Jednak obecná relativita, která to přetvořila pro gravitaci pomocí zakřiveného prostoru a času. A jedna kvantová teorie pole, která síly chápe jako výměné částice mezi objekty mikrosvěta. A ta obecná relativita funguje pro gravitaci, kvantová teorie pro interakci elektromagnetickou silnou a slabou. Takže máme najednou dvě teorie pro čtyři interakce, což rozhodně není dobře. A jednou by to chtělo nějak sjednotit, aby ty polní výměné částice, které si pinkají objekty mikrosvěta, si pínkali na nějakém pokřiveném prostoru a čase. To se dosud nepodařilo. To je největší výzva současné fyziky, abychom měli jednotnou teorii pro pole a pro interakce. Ten stav je v tuto chvíli takhle špatný, že tři interakce v té horní tabulce jsou popsány kvantovou teorií a jedna interakce gravitační je popsána pokřiveným světem Alberta Einsteina. Ty pokusy o spojování jsou dlouhého data. A vlastně první, co se podařilo spojit, byly jevy elektrické a magnetické už v roce 1873. Elektřina a magnetismus se vám na první pohled zdají jako úplně různé jevy. Elektřina to jsou různé jiskry, blesky, magnetismus je magnet na lednici. Přesto ty jevy jsou velmi podobné. Jestliže vám teče prout, vodičem kolem se vytváří magnetické pole. Faradayův indukční zákon, změny magnetického pole vedou na vznik elektrického pole a tak dále. To všechno spojil v obrovském dvoudílném svazku a Traces of Electricity and Magnetism James Clerk Maxwell v roce 1873 a je to ukázka prvního spojení takovýchto teorií. To spojení vedlo k mnoha objevům, přineslo mnohé nové věci. Protože když si řekneme, proč spojení, že to nic užitečného není, bylo protože jednak to spojení předpovídalo, že světlo je součástí obrovského elektromagnetického komplexu a že budou existovat i elektromagnetické vlny delší a kratší. To se potvrdilo. Dneska využíváme rengenové záření, gamma záření, mikrovlny, radiovlny a tak dále. Tady je potom nalezení rádiových vln v roce 1888. Dále to spojení Jevu elektrických a magnetických k sebou přineslo jinou transformaci rychlostí, než jsme znali z mechaniky. Což vedlo ke vzniku speciální relativity a k hlubšímu pochopení času a prostoru. Takže těch konsekvencí je tam celá řada. Na chviličku, velmi krátkou, bych se zastavil u dvou pánů: Kaluzi a Kleina. Kaluza byl matematik, Klein fyzik, oba dva velice vzdělaný, a Kaluza byl fascinován fyzikálními teoriemi, přestože byl matematik. A zabýval se Maxwellovými rovnicemi, elektrodynamikou, zkoumal jejich eleganci a krásu. No a pak v roce 1915 najednou Albert Einstein publikoval obecnou relativitu, rovnice zakřiveného prostoru a času. Kalu z toho byl úplně unešený a začal si hrát s rovnicemi obecné relativity. A protože byl matematik, tak neměl zábrany, a obecná relativita je ve čtyřech dimenzích, tři prostorové, jedna časová. On jako matematik si mohl dovolit napsat tu teorii v pěti dimenzích, proč ne? V šesti, v deseti, matematikově je to jedno. Tak napsal rovnice obecné relativity v pěti dimenzích, jen jako matematické cvičení, zkoušel, co to dá. A oni se mu tam vynořili Maxwellovy rovnice, elektrodynamika. Takže požádal Kleina, který byl fyzik, aby mu s tím pomohl. A najednou ukázali, že přidání jedné dimenze Znamená, že se dá sloučit elektřina a magnetismus s obecnou relativitou, což bylo hodně zvláštní, ale nicméně na dlouhou dobu to byla slepá ulička, protože to neřešilo problém slabé a silné interakce, jaderných interakcí. Ale zdálo se, že cesta by tudy mohla vést. Další pokusy o sloučení elektřiny a magnetismu s obecnou relativitou jsou od Alberta Einsteina a Leopoda Infelda. Ten silný princip ekvivalence, o kterém jsem tady hovořil, byl základem Einsteinových snah, že elektromagnetické pole je také hmotné a také zakřivuje čas a prostor a lze ho postihnout v té koncepci křivého prostoru a času Alberta Einsteina. Bohužel se ukázalo, že to nevedlo k cíli, tak jak si oba dva pánové představovali a touto cestou se nepodařilo sjednotit všechny čtyři interakce. Pojďme v závěru se dotknout dvou důležitých věcí. Já jsem tady avizoval, že všechna kvantová pozorování zlikvidují částici. Dneska už to není pravda. Umíme udělat taková kvantová pozorování, která nezabíjí ten objekt, zabíjí ten přístroj, což je trošičku něco jiného. A jsou to pozorování, za která Serge Aroš dostal v roce 2012 Nobelovu cenu to je před 6 lety, a použil jako přístroj Rydbergův atom. Pokusím se vysvětlit, co to je. Je to jako atom jako každý jiný, ale je vysoce excitovaný do vysokých kvantových stavů, do vysokých energetických stavů, takže je velmi velký takový atom. Pokud by hlavní kvantové číslo bylo kolem stovky, tak třeba vodík bude mít rozměr 1 mikrometr, to už je makroskopický rozměr. A kdyby se vám podařilo draslík excitovat na kvantový stav 600, tak ten atom bude mít rozměr desetinu milimetru. To už by byl vidět i lidskýma očima. Na takovýmto vysoce excitovaným atomům se říká Rydbergovy atomy. A tyto atomy jsou nesmírně citlivé na elektromagnetické pole. Takovýto atom může sloužit jako dokonalý měřák. Nějaký voltmetr se s tím nedá vůbec srovnávat. Či tím dokonalým měřícím přístrojem je Rydbergův atom. Pojďme se podívat, jak se používá. Jestliže, tak jak to dělal Serge Aroš ve své laboratoři ve Francii, v ENS, budete mít Rydbergův atom excitovaný do kvantového čísla 50, tak bude sféricky symetrický. Tady bude jádro a kolem někde bude obíhat elektron, nebude tam ani obíhat, bude se tam vyskytovat a vy budete mít stejnou pravděpodobnost, že ho najdete kdekoliv. Čili v průměru ten elektron bude všude. No, ale vy už víte, že objekty mikrosvěta můžou být ve dvou místech naráz, můžou být v hospodě, na přednášce. Tak tenhle, ten Rydbergův atom, může současně být v 50. a 51. stavu. Takhle ho dokázal Sereš Aroš připravit. No, a v tu chvíli se ten elektron změní. Tady ten elektron vůbec není. A tady je vysoká pravděpodobnost, že ho tady najdu. Tady je záporná část toho Rydbergova atomu tady chybí ten záporný náboj. Ten Rydbergův atom se stal na jednu dipolem, elektrickým dipolem. A co víc ten dipol rotuje. Rotuje s frekvencí 51 GHz. Čili jestliže tenhle ten sféricky-symetrický Rydbergův atom dostanete do superpozice dvou stavů, tak se stane rotující střelkou, rotující ručičkou, jako je ručička stopek třeba. Jo, ta ručička bude mít jeden konec skladně nabitý a druhý záporně nabitý. Na no takovým Rydbergovým atomem Serge Aroš procházel v rezonanční rutinou, ve které byly fotony. A jestliže takový atom potká foton, tak on rotuje pořád stejně, ale posune se fáze té rotace. A to se dá změřit. Čiže ten Rydbergův atom dá, může zjistit, ano, byl tam foton, tím, že posunul svoji fázi. Nebo ne, nebyl tam foton, neposunul svoji fázi. Je to dokonalý měřák. Měřák, který nezničí ten foton v té dutině, Pošlete další Rydbergův atom, znovu vám zjistí, tam byl foton další. 4-5 stovek Rydbergových atomů vám detekují ten týž foton, aniž by ho zničili. Či jsou to opakovaná nedemoliční měření, která se poprvé v historii podařilo udělat kolem roku 2010 a byla za to udělena velice záhy Nobelová cena. Především největší práce Arošova týmu byla ve výrobě mikrovlné dutiny. To dutina, ve které jsou ty fotony. Díváme se na ní na pravé straně. Ta dutina má kulová zrcadla z mědi, takže ty fotony by tady takhle pendlovaly, to ale nestačí. Ta kulová zrcadla jsou pokovena niobem, který je supravodivý při nízkých teplotách, takže celé je to ponořené do kapalného hélia. A jsou to vlastně supravodivá zrcadla, a výsledkem je, že ten foton tady pendluje celých 130 mikro... milisekund je doba jeho života. A Když si spočtete za 130 milisekund, kam foton doletí, tak je to 40 000 km. Čiže ten foton, než zanikne v té dutině, napendluje 40 000 km. To je obvod naší země, prosím. Takže ty fotony tam žijí neskutečně dlouhou dobu v té dutině. Tady jsou potom fotografie těch mikrovlných dutin, které Arošův tým vyráběl. A Vtip je v tom, že když tu dutinu teda vychladíte na nějakou velmi nízkou teplotu, třeba 0,8 kelvinu, jak to dělali oni, tak za takhle nízké teploty by v té dutině nemělo být žádné elektromagnetické záření. Ale vždycky je nenulová pravděpodobnost, že se tam vyskytne samovolně nějaký foton. A v takovýchto dutinách, které jsou na 0,8 Kelvinu, 95% času tam nejsou žádné fotony a v 5% těch času se tam objeví prostě vynoří tepelný foton, který tam vznikne. Tak, a toto je princip Arošova experimentu. To první je zdroj, zdroj Rydbergových atomů, těch vysoce excitovaných. Následuje rezonanční dutina, která je upraví do superpozice stavu, či z je z toho ta rotující střelka. Pak to jde tou měřící rezonanční dutinou, ve které, když je foton, tak se posune fáze rotace té střelky, když není foton, tak se neposune. Dál je další dutina, ve které se ta superpozice zničí a pokavať ten Rydbergův atom zůstal v nižším energetickém stavu, tak to znamená, že neinteragoval s fotonem, pokud ve vyšším znamená, že interagoval s fotonem. A to se dá zjistit tímto přístrojem. Tento přístroj to zjistí, ale zabije ten Rydbergův atom. Takže pořád je někdo mrtvý. Jo? Tady je mrtvý ten přístroj, ale přežil ten foton. Další Rydbergův atom ho znova uvidí, dalšího ho znova uvidí. Čili dneska umíme poprvé v historii dělat opakovaná měření na fotonech, aniž bychom je zlikvidovali. A to je skutečně obrovská zásluha, za kterou. Arošův tým dostal Nobelovu cenu v roce 2012. Tady vidíme ještě jednu schéma jeho experimentu. Toto jsou výsledky. Ty modré čáry znamenají, že Rydbergův atom proletěl v základním stavu, tedy tam nebyl žádný foton. Ty červené, že byl měřen foton. Tady je to šum, ale prokazatelně je vidět, že tam to modré dominuje, či tady nebyl žádný foton. Tady se vynořil foton naprosto zjevně ty červené stavy jsou preferovány a ten foton tolik, kolik je tady čárek, tolikrát byl viděn. Každá ta čárka je ten Rydbergův atom, či obrovské množství Rydbergových atomů ten foton nezabilo, pak ten foton zanikl. A Rošův tým, když se dozvěděl, že dostali Nobelovu cenu, samozřejmě bouchl kvalitní šampus ve Francii. Poslední věc, která bude už velmi rychlá, protože už jsem tlačený časem, je nezničitelnost pole. V kvantové teorii platí co si, čemu se říká relace neurčitosti. Ty relace neurčitosti nám zakazují současně znát polohu a rychlost částice. Což znamená mimo jiné, že kdybychom si představili teplotu jako nějaké kmity atomů, tak bychom si mohli představit absolutní nulu, takže ty kmity ustanou. Ale to není možné. Vemte si krystalickou mříž, v níž budete mít nějaký jonty, a kdyby kvity úplně ustaly, tak ty jonty budou mít konkrétní polohu a nulovou rychlost. Oboje znát nesmíme. Takže i krystalická mříž při absolutní nule vykonává nějaké základní nulové kvity a ten pohyb je nezničitelný. To je vlastnost kvantového světa, že pohyb je nezničitelný. A to samé, co platí pro pohyb, platí pro elektromagnetické i jakékoliv další pole. Ta pole nejsou úplně zničitelná. I ve vaku vždycky jsou nějaké divoké fluktuace polí, které tam jsou z principu, protože AB není BA. To, že ten svět nekomutuje na základní úrovni, znamená, že ty fluktuace nemůžeme nikdy úplně vybít a vždycky tam nějaké budou. Akorát to není souřadnice a hybnost, ale je to třeba intenzita elektrického pole a hybnost elektrického pole. Obě ty veličiny nemohou být nulové. Takže výsledkem je, že ve vaku probíhají různé divoké fluktuace, které dneska umíme měřit. Známe celou řadu jevů, které jsou tady vypsány. A zdá se v současné době, že tyto jevy jsou zodpovědné za zrychlenou expanzi vesmíru. Takže to, že vesmír jako celek expanduje, expanduje stále rychleji a rychleji, tak je dáno kvantovými zákony a je dáno vlastně tím pojmem pole, tak jak ho chápeme, že pole ve vaku má nějaké divoké fluktuace, které se mi zobrazí takovýmto způsobem. Toto je poslední slide mé prezentace, naše představa dynamického vakua ve kterém se stále něco děje, vakuum nemůže být prázdné, stejně jako teplota nulová neznamená nulový pohyb. Či ve vaku vždycky je základní penzum nějakých polí, rodí se tam částice, jakoby z ničeho zase zanikají. A toto dynamické vakuum je zodpovědné za celou řadu jevů, které dneska umíme měřit, ať je to lampu v posu spektrálních čar, ať je to stínění náboje, ať jsou to další věci. A já většinou na závěr své přednášky hledám vždycky nějaký efekt Microsoftu pro změnu slajdu, protože oni tam mají některé úžasné věci a je vidět, nad čím inženýři Microsoftu přemýšlejí. Tak pro dnešní den jsem vybral takovouhle holubičku, která odlítne. A na tělech těch dám máte to, o čem jsme si povídali. Začali jsme že síla je hmotnost krát zrychlení, newtonovskou formulací síly. Přešli jsme k elektromagnetickému poli, to jsou Maxwellovy rovnice. Hovořili jsme také o obecné relativitě. Toto je ten zákon, který byl napsán na té lokomotivě. Tady je Lorencova matice. A dotkli jsme se trošičku kvantové teorie. Takže vlastně na těchto čtyřech dámách je napsáno všechno, o čem jsme si tady povídali, ale mnohem detailněji a lépe. Děkuji za pozornost.